Pro většinu lidí doběhnout na konec ulice je nadlidský výkon. Pro závodníky One Race v Lužicích je to jen rozcvička. Závodníci museli uběhnout 9 kilometrů a na trati překonávali překážky, které jim nachystali pořadatelé. O tomto závodě nám více pověděla organizátorka Blanka Lukovská. Dnes se tady koná třetí ročník překážkového závodu Wine Race. Je to taková podoba překážkových závodů, které se běhají u nás i v zahraničí a chtěli jsme to ukázat tady lidem na Jižní Moravě. Jak složité je něco takového připravit, udělat? Časově je to hodně náročné, protože překážky se první musí poskládat a potom poslední týden 14 dní překážky stavíme různě po Lužicích a organizujeme tady tyto věci. Sledujete nějakou tendenci, že se to zvyšuje těch lidí, těch, kteří běží vlastně tady, startují, nebo je to spíše to stagnuje, nebo jakým způsobem? Letos jsme hodně překvapení, protože z loňských 88 dětí je jich tady letos 127 a dospělých teda ještě přesně nevím, ale loni bylo 160 a bude kolem 250, takže zvyšujeme. Zvyšující se zájem o akci klade nemalé nároky jak na pořadatele, tak i na vedení obce, bez které by se tento závod nemohl uskutečnit. Organizačně, pokud máte zájem a chcete, tak se dá všechno zvládnout. Tady v této akci v podstatě všechno zorganizovali, zařídili, včetně vystrojení celé překážkové trati Spartani. Takže my jsme dělali jenom to nezbytné organizační zázemí, ať už se to týká parkování, přípravy té vodní plochy, přípravy plochy tady té centrální a podobně, čili opravdu to jenom zastřešujeme a jinak po stránce finanční i organizační všechno Spartan a chtěl bych jim tady za to upřímně poděkovat a kdyby všichni takovýmto způsobem si připravovali svoje akce, tak by to vypadalo všechno úplně jinak. Možná si myslíte, že tento závod je určen jen pro zkušené závodníky. Organizátoři mysleli i na ty nejmenší a vytvořili pro ně překážky, tak aby si i ty nejmenší děti přišly na své. A bylo vidět, že dospělým závodníkům roste velká konkurence. Po dětech nastoupili dospělí závodníci, kterým pořadatelé připravili hned na startu překvapení. Po inovovaném startu bylo všem jasné, že trať bude opravdu náročná. My jsme s kamerou netrpělivě očekávali prvního závodníka, abychom se od něj dozvěděli dojmy z trati. Trať byla oproti loňsku kilometrově delší, byla mnohem těžší, jak profilově, tak překážkama. Bylo tam daleko více překážek, které byly nahuštěné pro sebe nebo vedle sebe, což je potom pro toho závodníka těžší, než když jsou rozmístěné dál od sebe. Jsem naprosto spokojený, tady loni to konkurovalo, tenhle ten malý závod na koleni velkým závodům, jako je třeba Gladiator Spartan Race, a bojím se strašně a přeju to tomuhle závodu, že to bude konkurovat právě těm velkým závodům a je na dobré cestě právě k tomu, takže to je perfektní. Najít hranici svých fyzických možností si přichází vyzkoušet i závodníci z řad amatérů, kteří se závodu zúčastnili poprvé. Co pro ně znamená tento závod? Já si myslím, že pro mě to byla výzva fakt jako vůbec to dát a bylo to super. Bylo to super zorganizované, prostě překážky bezvadné. Já nevím, já jsem teďka úplně mimo. Co naopak bylo nejhorší? Nejhorší, protože jsem nevěděla, kolik mám do cíle. Nikdo mi to nechtěl z těch stanovisk říct, jestli mám jako 5 kilometrů, 4 kilometry, 2 kilometry, takže jsem hledala pořád jako tu optimální to tempo, abych prostě proběhla, že jo. Bylo to takové jako, že člověk prostě běží, je překážka, tak si na překážku, pak zase běží a zase další překážka. Takové jako, že si člověk zaběhá do toho, si dá pár překážek a vykoupe se v rybníku. Takže je vidět, že vás to vyloženě bavilo jako. Mě to bavilo. Jak jste sami mohli vidět, na závodech panovala vynikající nálada. Jak diváci, tak hlavně závodníci si sportovní odpoledne užili naplno. Sport má prostě bavit a tady se to opravdu povedlo. Pojď.